Čaute lidi. Tak dneska nepojedeme nikam daleko, protože nejsem ani ve stejnokroji. Jedu jenom tak na lehko v teplákách. Vzal jsem si akorát bundu, protože žádný teplo taky není. Ale jedu se jenom tak projet někde na polňačku, pokud vidím někde nějaký krásný vrbový proutek. Protože máme dneska sobotu a v pondělí jdeme šlehat, v nedělu nemám čas. Tak si někde když tak utrhneme kus vrby. Nechce se mě nikam daleko jezdit. Za prvně fouká jak prase. Za druhé teďkom jsem tomu docela dal. Přes zimu jsem za den najezdil maximálně tak 20 km za den a od vlastně soboty do dneška, do téhle soboty, což je asi týden, tak už mám najetých 500 km. A to je teda, když si to tak vemem, tak nějakých asi 10 hodin v sedle a to není žádná prdel na té babetě. Jako když je někdo blbý jako já, nekoupí si pořádný nějaký tlumiče, kam to vezmem. Protože ty tlumiče dělají strašně moc. Že se pojedeme někam projet, nevím, kde nás to vyhodí, ale na to vemu třeba tady, protože tady jsem nejel ještě. A bude to takový prostě David Kupka vlog, protože babeta je univerzální stroj do univerzálních podmínek. Udělali plotek, který tady dřív nebyl. Kurva. Tady jsou nějaký klacky, na který najed nechcu. Skládání odpadků zakázáno. No to bych byl pěkný dement, kdybych tady vyhazoval odpadky ještě. Jedem. Tady má běžně jezdím na kole. Tady má konkrétně teda jsem jel, ale to okolí tady vůbec nemám projetý. A je to. Na kole je to fuška, tady jenom otočím zápěstím a jedu. Víte, jaký je rozdíl mezi hovnem a motorkou? Šlápneš a jedeš. Ty krávo. Jsem jaksi pozapomněl, vole, že nemám kotoučové brzdy jako na kole. Teď to vezmem třeba tady. Tam je to moc skopečka a já nemůžu brzdit. Ty vole, kam jsem to najel? A stejně jsem musel přišlápnout ještě. To je docela fuška, to se nezdá. Já si říkám, jak si ti strejčci na těch kroskách jenom ty kokos.
jak si ti stretchci na těch kroskách jenom přidávají plyn. No to není jenom o přidávání plynu, ty vole, kdo by to byl řekl. Normálně jsem musel i přišlápnout. To byl fakt kopec, jako. Tady se podíváme, tady to vypadá nějak solidně. Průjezdně. Kam dojedem? No tak sedět se fakt nedá. To se ale jedině stát. Ty kráso, to bude brdel. Tak to je hustý. Budeme tady, jo, zkusíme to tady. Ale musím ho fafrno, protože nechci moc brzdit. Ideálně jenom motorem. Ale je to tady krásný, no to kdybych věděl, že to tady je, tak se sem pustím na kole. A z největší pravděpodobností ode mě ještě uvidíte nějaký motovlog, teda cyklovlog, kde se tady budu pouštět na kole. Pojď, pojď, pojď. Šlapeme, jo. Máme ta forever. Máme ta forever. Tady jsou takový krásný, rozlehlý a členitý polňačky. Ty bych ani nevěděl, kdybych se sem nepustil. Dá se tady krásně lítat. Vůbec nemám tucha, kde jsem. Někde na svatým kopečku. Ano, já jsem u zoo. Já jsem u zoo. Je to tak, že jo? Jasný, tam rovně je ten kopec, tam je parkoviště na zoo, tady taky. Takže jsem se dostal na svatý kopeček. A to je krásné. Teď bych mohl zkusit jít tady dál po hlavní. A mrknout se tady po nějaké polňačce, která by vedla asi zpátky. Někde na ten směr. Tady to vypadá, že by mohla být polňačka, co? Je tady něco. Co tady máme zajímavého? Lošov svatý kopeček. To je tam? Tak to zkusíme. Mariánský údolí. Zkusíme to tady. Zkusíme to, co nám to tady ukáže, kam nás to zavede. Tak co? Líbí se vám tady tenhle typ vlogu? Pokud by se vám to líbilo, tak bych si koupil babetu, postavil ji tady na tyhle cestičky a klidně bych vám takhle natáčel dál. Tyva, tady to úzký, pro moje ramínka to tady není. To je boží.
jestli se vám to takhle líbí, napište mi to do komentářů, mě tohle zajímá. Co vás zajímá, jaký styl. Au, tak to bylo výfuk. To se mi nelíbilo. Právě na tohle je nejlepší takový ten zvednutý podvozek, takže bych to viděl na nějakou vidlu z 250. Hej, děláte si ze mě prdel. Jako kam mám tady jet, ty vole? Ještě mi to chcíplo. Ještě mi to chcíplo. Je ono možný, že mám málo benzínu. To je docela taky možný. Kam mám jako kurva jet, vole? Jako tak to vážně nevím. Kam mě to tady nahnalo. To oblídnem. Nespadneš? Doufám, že ne, holka. Fuj. Kam? Kam se tady má jezdí, vole? Aha, tady. Tady. A tady přes to... Aha, už to vidím. Tady je takový brod. A tady se mám vydrápat nahoru. Ty krásu. Tak to jako... Ne. Tomu nevěřím, pánové. Tak asi jeden zpátky. Je tady jako... Tohle není terén pro mě. Nebo pro mě jo, ale babinka by to nezvládla. Nemám na to gumy. Doufám, že chytne. Aha, překrvený karbec. Že stojím blbě. Tak jedem. Ty vole, to je kroska, to tady krouže. Bych utavil spojky normálně, vole. Kdybych nepřišlápnul. Tady ten žebrák, kde jsem chytil, že? Ne, to je tady tenhle. No pojď! Tak jedem tady. Tady to bude celá lepší cesta. A mě horko. Hej, to je masakr. Já jsem vyjel s tím, že si odpočinu. A přitom... To je fakt závod, to se nezdá. Vážně se to jako nezdá, ty zahulek prase. Kam to dáme teď? Tady. Ty krávo. Já mám dost. Moje fyzička. Ty balila kufry a šla do prdele.
Klouže to jako kráva. Masakr. Flexi rolu. Tak, ať něco vidím. Pouká mi větr do držky. Teda do očiček. Au! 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 Fuj. Hej, vůbec nevím, kde jsem. Počkej, tady je zastávka, podívám se, kde jsme. Město Olomouc, tak v Olomouci ani nejsem. Radíkov, já budu na Radíkově. Jeden se podívat na pevnost. Bude prdel. Pevnost Radíkov jsem ještě neviděl. A tohle je co? Mimo dopravní obsluhy. Já jsem dopravní obsluha. Ty krávo, to je pěkný kopeček. Můžeme. Hoj. Fuj. Kde to jsem? Je mi horko jako kráva. Požár. Tady. Tady jsme. Ne, tady. Tady je tečka. Ford je tady. A tam už nás pěšky asi nepustí. Tak přesuneme se do manuálního režimu, protože z kopečka pojedeme zadarmo, bez motora, nebudeme tady drtit motor, že jo. Fuj, ale ten je teda. Ach jo.
To je fičák. Je kopec jak kráva. Radíkov, ano. Kolik uděláme? On tady je zatáčka, nebudeme to dráždit. To je dobrý kopec toto. Dost dobrý. Teďka to já zastavím už tady, abych nemusel rozšlapávat. Nahodíme kvalt. A se šetří palivo. Tak, kam včilo? Hele, polňačka, šup tam. Jak se lekl chudák malej. A tady jsem kde? To je taky nějaká temná. Tady jsem se ale dostat nechtěl. Tady jsem se dostat nechtěl. Tady na mě budou hledět jako na vola. Tady jsme přímo u toho. Je vchod do zoo Olomouc. Pravé. Zpátky. Babička na procházce. Ježiš, tady je zas kopec. To nechám ruky na těch kopcích tady. Čekat, a teď jsem měl kam. Přes strom určitě ne, takže tady. A teď jsem jel kam? Já jsem přijel starým, ale pojedu sem. Protože tam se mi to líbí. Je
Ne, já jsem přijel starýma. Ten mosteček si pamatuju. Starýma jsem přijel. Kdyby náhodou nějaký biker. Musíme se dívat všude na všechny strany. Ty krávo. Na tohle nemám brzdy, ale. Wow. Rozkabičo! Je tam kroska, dívej. Ale je tady krásně. Nebo ne? Ten výhled tady. To je super. Tamhle si se nepletu dáli. Ten kopeček by měl být Lipenský hrad Helštín. To bychom se taky mohli někdy podívat. V rámci nějakého motovlogu. To by teda bylo pro dnešek všechno. Doufám, že se vám můj David Kupka vlog líbil. Asi tady. Myslím, že se vám můj David Kupka vlog líbil. Tak ho ohodnoťte palcem nahoru. Jestli ne, tak ho ohodnoťte palcem dolů. A do komentářů napište proč. Protože palce dolů bez odůvodnění dávají jenom dementi. Jak takhle to tam má Bůček alias Brisket on the road. A má pravdu. Takže zase někdy u dalšího motovlogu, moped vlogu. Zdarec.